největší prodejna. Uvidíme, co dál. Čus. Ale samozřejmě von, skupatej AKčko a plus ty věci. Bohumil Puna. Taky. Jo, jo. Dívám to do píče. Taky do píče. Taky fungují. Jo, musím jí fotit. Doma jsi říká dobrý den. Do píče. Já koukám na, kouká na to YouTube. Co taky děláme, jinak jsou ty naše kupaty. To se mi líbí právě. AKčko von.